Takže teď se potřebujeme dostat tady na toto místo. Sem. Takže píchneme, protáhneme, uděláme pevné oko. Píchneme, protáhneme a zase uděláme pevné oko. Takže jsme se posunuli tam, kam potřebujeme vytvořit vzorek. A teď už hačkujeme. Normální vzorek. 2, 3, raz, 2 a zase do prostředních 3 z předcházející řady. Tady je vidět, jak se nám to vlastně posouvalo. Původní šéf byl tady a postupně se nám to posouvá.